Dobrý den, dámy a pánové, tak jsme tady zase. Jsme tady zase s Vertem a Aralionem. Chtěl bych vám říct příběh knížky, kterou jsem našel v mý truhle. Bylo to jednou za dlouhého večera, když ležel jeden muž v posteli a náhle mu na okno zaťukal náhlý muž. Možná to nebyl muž nebo příšera, diamantovou sekerou zaťukal na mříže. Dále si lehnul do postele a myslel si, že to byl zlý sen. Pak si vylez z postele a poznal, že to nebyl sen. Vyskočil z okna, utíkal dolů a ta zrůda ho zavřela do cobblestonem do toho a dále to vybuchlo TNTčkem. Takže můžeme začít. Teď chtěl bych vám ukázat tuto knihu. To byl asi jenom sen. To byl jenom pouhý sen. Ležu z postele, nebudu se bát. Rychle ven, rychle ven. Fakt. Uteču, rychle musím se překouprat. Rozkoupat, rychle. Zrůda se blíží. Ne. Fakt. Přesně jak jsem to řekl, tak se taky stalo. Ta zrůda potom utíkala před černou zombí. Nevím, jestli to byla zrůda. Byl to můj kamarád. Ale schořel tragickou smrt. Takže pojď sem, Verto, na moji resku. Takže hráli Verto a já Aralion. Nazdar. Verto, ty diamantový sekera uši. Retardovaný. To je moje sekera. Sekera. Tak nashledanou a učí se s vámi. Verto, tady. Co? Že se s vámi loučí Verto. A Aralion. Nashledanou příště. U dalšího videa. Přesně, naschle.